jste tady s námi a že nezapomínáte. Já jakmile slyším datum 15. března 1939, vybaví se mi známý snímek. Vozidlo se dvěmi příslušníky Wehrmachtu projíždí kolem kordonu pražských policistů, za ním se tísní lidé, přihlížející příjezdu okupační armády do Prahy. Z jejich obličejů lze číst údiv, smutek, ochromení, strach, nenávist, ale i odhodlání bojovat, které symbolizuje zaťatá pěst jednoho z mužů. 15. březen 1939 a vše, co následovalo, je nejtemnější kapitolou československých dějin a i po 80 letech jsou jeho strašlivé následky patrné ve ztrátách tisíců českých, slovenských, židovských a romských rodin. Barbarství okupační moci pro nás znamenalo 360 tisíc obětí, byli to mrtví, zavraždění, popravení a nezvěstní z věznic, kásnic, koncentračních táborů a transportů smrti, ale i padlí bojovníci domácího a zahraničního odboje. Byly to desítky zničených a vypálených vesnic, okupace přinesla vykradení státu, uloupení československého státního pokladu, germanizaci, zavření vysokých škol, nucené nasazení mládeže do továren a na práci pro válečné dobrodružství Třetí říše. To vše zahájil 15. březen 1939 a ukončil až 9. květen 1945. Dodnes tisíce pozůstalých v České republice usívají své padlé a zavražděné z této nelidské éry, která se dnes stále více zapomíná nebo účelově zamlžuje. Přepisuje a znevažuje antifašistický odboj. K hanbě dnešních časů patří všichni ti, kdož vypráví Goebbelsovské zkazky o tom, jak je ten protektorát vlastně byl dobrodiní a jak Češi žili v závětří války. To mohou totiž tvrdit jen absolutní ignoranti dějin, anebo nepřátelé republiky a obhájci sudeckých zločinů, kteří lvým podílem přispěli ke zničení republiky a nastolení nacistického režimu, který měl vyústit v likvidaci českého národa. Je třeba vytrvale a neúprosně vystupovat proti zamlžování a účelovému zkreslování historie. Požadovat, aby se opět na školách všech typů začaly učit pravdivé dějiny období druhé světové války a vzdala se čest všem padlým za osvobození republiky, bez ohledu na jejich politické přesvědčení, sociální postavení, národnost, bez ohledu na to, zda bojovali doma či v zahraničí, na východě či na západě. Odboj byl jen jeden a jeho cílem byla obnova svobodné předmnichovské Československé republiky. S ohledem na historická fakta také nemůžeme připustit, aby se zamlčovala rozhodující úloha Rudé armády při osvobozování Československa a tolerovalo se hanobení či likvidace pomníků padlých rudoarmějců. Je třeba chránit místa, které připomínají perzekuci našich občanů za okupace, protože časem by se mohlo zapomenout. A místa stropená krví, jako byly Lidice, Ležáky, Javoříčko, Ploština, Svatobořice, zámeček v Pardubicích, Kounicovy koleje v Brně a Pečkův palác v Praze, nám musí připomínat naše předky, kteří zemřeli, aby národ žil. Jejich památku uctíme i požadováním pravdivého výkladu dějin. Ten není jen úkolem historiků a historických pracovišť, ale padá na sdělovací prostředky, školy i politické strany. Není možné dávat prostor lhářům o sudecké otázce, o protektorátu, o československém odboji a o zločinech nacistické říše. A v podvědomí našich dětí a vnuků musí být uchována úcta k těm, kteří se zasloužili o samostatnou existenci českého národa, ale i o hrdost a čest, která nedovolí, aby kdokoliv zneuctil památku našich statečných předků. Vidím, že jste dneska přišli
jste toho dosáhli a jste zárukou toho, že jsou tady lidé, kteří nezapomenou. Já za kandidátní listinu KSČM České levice společně v evropských volbách slibuji, že jsou všichni naši kandidáti připraveni hájit ten názor, který jsem zde dnes řekla, že nezapomeneme a že se budeme tvrdě bránit jakýmkoliv reminiscencím, ať už fašistickým či jiným, které se na území Evropy i v 21. století a v roce 2019 prostě objevují. Konec konců, ostudný rozhovor ze středy tohoto týdne předsedy Evropského parlamentu, kdy my žádáme jeho odvolání pro italská média, kdy v podstatě bagatelizoval roli Mussoliniho, je toho jasnou ukázkou. A o Pobaltí a pochodech nacistů, které tam ještě pořád probíhají, všichni dobře víme. Tedy mějme i v Evropské unii zastoupení, které nezapomene na naši historii, na evropskou historii a nebude se bát připomínat, co se stalo, ale především dělat všechno proti tomu, aby se to kdykoliv mohlo zopakovat. Děkuji vám.